Mám tě rád. Jseš čestnej a myslím, že jestli jsi alespoň jednou zahlédl svůj odraz třeba v nějaké lesní studánce, víš i ty zatraceně dobře, že jsi i zatraceně pěkný voják. A jenom tahle ta vojna mi brání říct ti teď tři kouzelná krátká slůvka. No nic. Teď běž, no utíkej. A nech si to všechno ještě jednou projít tom slovu. Zatraceně jsou hlavu běž. Už mě nebuď. Rozhlase a vůbec jsem tomu nerozuměl. Ani tamhle
si tady brnkáš, tady na kytaru a že ti hraš. Čo to je kytara, čo? A jebe ma ta tvoja hlásania!